Tak, já vás zdravím u druhého dílu z naší série Tony Hawk's American Wasteland. A můžeme rovnou pokračovat tam, kde jsme minule skončili. By the way, teďka jsem si nedávno všiml, že vlastně vlevo dole, vedle toho menu, jak máte, tak si jsou Banksyho graffiti na té stěně vzadu. Nebo i v pravém horním rohu vlastně taky. Jen tak. Easter egg. Tak jo, jdem pokračovat. Halo? To se nám bugly jako zvuky. Zajímavé, ale tady jsem to nevypínal, já jsem tu měl quest. Vypadá to, že se mi odemkl ten ranch. By mě zajímalo, jestli se tu nedá nějak zapnout hudba, protože by mi tu určitě měly hrát písničky. To je divný. Já bych se docela rád poslechl ty songy. Zvláštní, no. Tady je vlastně ten skatepark, o kterém jsem mluvil, ten skatepark ranch, který si teďka stavíme v rámci té hry. A vypadá to, že tu máme jako docela dojebané zvuky. Obecně. Což je škoda. Tak jeď pejsku, jeď. Jo, aha. Nice. Tak jeden pejsku. Jsem se nepěl, co bylo napsáno na té ceduli. Což je možná škoda, ale... Ale co už. Kurva. Držím za ocas, vypadá to tak.
No skateboarding on this property. Mě jako nepustí dovnitř. To je mrtka. A nevadí, no co už. No jo, vole, nevidíš kopeček. Pecka. Máme dřevo. Dřevo na úrampu. Není pretty good, je legend. Zelda z něho. Přesně tak to bude vypadat. Jsem rozjebaný. Sejvneme si hru. Pročujeme, naučili jsme se držet něco za ocas. Seek moves, scissors. Bird slide. Nice. Co jsem to udělal předtím, protože mi to neuznalo. Nevadí, speed again, jasný.
No dobře, to úplně nevyšlo. Kurva fix. Okay, tak znova. Dobře. To už jsem dal. Sigmus, tak. Já točím, ty vole. Ahoj, ahoj. OK, tak teďka se vracíme zpátky pro tu dinosauří hlavu, kterou máme v Hollywoodu. Jo, tady je. To je zmrt. Jo, ok, takže můj quest je jako získat. Teda můj quest. No, má povinnost získat 200 bobek, takže jdeme asi udělat nějaké úkoly pro bezdomovce. A pro sprayera frajera. Kde je homelessák zase? Tady je. Jo, u skatera. No, co vlastně by dělal jenom ty triky, které mi říká. To není dost. Tak, 140. Okay. Kde je umlesák zase? Protože je někde tady, ne? Tady je. Je u skater. Spin tricks. Co zkoušky fajn, jde jo, zkoušky hotový. Všechno done.
Celkem easy semestr, co? No, jako jo. Nebylo to nějak hrozný. Dobrý jsem nedal, nevím, jak tady mám dělat spiny. Failnul jsem. Retrim. Jako některé předměty byly podstatně jednodušší, než by byly, kdyby nebyly korona prázdniny. Zase na druhou stranu jiný předměty, nebo jeden předmět byl dost těžký, ale jinak se to dalo. No, ta roupu tam bude další, když na skateboardy vůbec nejsem, ty staré hry mají prostě tu jiskru. Jo, jo, jo. Já jsem to hrával v mládí, no, to hraju teďka zpětně. Ale nefunguje mi tu správně hudba, takže to budu možná muset sehnat ještě jednou. Ano, ano. A jo, jako já mám taky rád ty staré hry, no, jako příběhovky, nebo jak to říct. Ani prostě. A pro mě to asi ani není nějak lepší, prostě spíš jsem na to zvyklý, protože jsem to hrával jako malý harant. A tak prostě mě to baví, no. Protože si to pamatuju a mám k tomu nějaký vztah. Těch nových her, co vychází převážně, tak prostě nic mi to neříká. Kam máme jít? Hnedka tady na zem. OK. 200. Máme přesně 200 bobek. To znamená, že můžeme jít na dinosauří palicu. Dnešní dny jsou hlavně na prachy. Jo, je to možný. Co homlesáku, nechci ještě něco, když už mám 200. Asi bylo. Vždycky musíme zmáčknout vlastně šipku, kam to ukazuje vpravo. To bylo fast, tak jo. Dinosauří hlavu, jo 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 jo. Tu máš cash, ty mrtko. Vrátíme se na ranč. Přečteme si zprávu od Mindy. Ano, to už jsem Mexik udělal. Tak jo, dovezli nám hlavu dinosaura. Slibovanou. Nějak těm hrám jako jo, tak pay to win hry, tak ty jsou na hovno, no. A tak to je spíš u mulťáků, online hry, solo hry, jako nějaký příběhovky a tak. To nevím, ale jako vím, že jsou i single tituly, u kterých prostě můžeš platit za nějaký progres, i když prostě to absolutně nechápu, proč platit v single hře. Po tom, co si koupíš za nějaké jako třeba skiny, nebo nějakou silnější armádu, nebo něco prostě ve hře, která je single. Ale taky už jsem to viděl nějakého toho pána prstenu. Teda pána, to nebyl vlastně pán prstenů, ale vypadalo to podobně, myslím. Savneme si to. OK, teďka mám jít do Beverly Hills. Tady je vlastně ta dinosauří hlava, kterou jsme teďka získali. Tak jo, tak jedem do Beverly.
Tak mě tam odvez, kámo. Jsme tu, kde tu máme questy? Tamhle. Ale jo, skipl jsem v tom Beverly Hills nějaké úkoly, si myslím, což je docela škoda. Však kde je ten úkol? Tady jak stojím, jakože. Tady je. Debilně se taky postavil. Yep. A tohle mě mega baví v té hře, jak tím příběhem měníte tu mapu prostě a odemykáte ty mapy. Právě teďka tím, že jsme udělali tenhle quest, tak jsme tady tu 69 kouli vlastně zhodili a vytvořili jsme si tím nový rampy vlastně na mapě. Což mi přijde úplně awesome. Masakr. Saveneme si to. To máme asi na tom ranči. Já vypadá to... A možná ty questy, co se nám teďka odemkly tady v tom Beverly Hills, jsou ty, které bysme dělali i tak. Nevypadá to. Nevadí. Uděláme ještě nějaký quest. Tam jsem. Nice. Děkuji za follow. Why do you have follower only mode on? Because I don't need to have a toxic messages in my Twitch chat, so I have only followers only mode in my chat. Já to nějak nestíhám. Mi to nějak nejde. Thanks for follow, man. By the way. Enjoy my stream, which is in Czech, so I think you can't understand. But thanks. Tak jo. Tohle si vůbec nějak se dělá. Nevím, proč to nefunguje.
Thanks. Ten šel. Awesome. Do piče, nech si dá tohle trik. Budu zkusit asi tam do toho boulu. Ten grind, který mi nejde. Tak again. Okay, thanks for helping. I can try it to change from followers only to normal mode. Tak jo, grind, nose, kurva, to byl nose, nebyl. Kurva. No tak. Fifty-fifty. Front. Nice. Tak. Yeah, I know, but I'm streaming only sometimes now, so I don't need to moderate in my chat. However, I have 0 to 1, maybe 2, maximally 3 people on my stream, so I don't really need this right now. Ok, tady teďka budeme lézdit kolem té fontány vlastně. Jak se tu dostanu? Dá se tam kde nějak stoupnout? Ne? Máme klíč. Masakr. Tak, odemkli jsme to. Okay. Yeah, it's true actually, I know. Tak jo, teďka máme 4 sekundy grindovat. Docela dobře. Tak jo. Okay. Bude zběhat tam zpátky.
Já to musím vymačkat. To ani rychle, že nejde mačkat, ty vole, jak to mám jako vyspírovat víc. Co to bylo? What the fuck? To byl quest, do toho mačkej to co nejrychlejší dokážeš. Si smetnul květináč, no asi jo. Já vůbec nejsem se chargeoval. A najednou jsem jako vyletěl do vrchu, rozmlátil jsem všechno, co šlo a to bylo docela divný. Jsem si říkal, tahle hra by se ti nelíbila, to je hodně punkáčů. Protože hodně punkerů jezdilo na skateu v dobu. Ale ne všichni, ne? Ale smál jsem se tomu. No nic, vypadá to, že nám tady přibyly nějaké věci v tom skateparku zase. Se podíváme, když to tu nevidím teďka. Tam je ten beton ještě. Ale tak můžeš je mignout, no jasný, takhle prostě jednomu hnedka na začátku máš vlastně úkol pojebnout po palici. Takže jako dobrý. Všechno je tu správně. Nice. No nic ale, já to tady dneska si ukončím. To příště vyřeším to, aby mi fungovala ta hudba. A ty dialogy. Ty dialogy nejsou tak důležité, ale spíš ta hudba během toho hraní mi tu chybí, protože jsem na ní zvyklý. No a tak se uvidíme příště. Mějte se krásně, měj se krásně Románku, růžově. Papa. Pa.